Zdaršenou mar, dámy a pánové, a já vás dneska vítám ve hře Simt Simulator, neboli taky aka MHD. Proč jsme dneska zase opět ve hře? No protože někteří z vás neví, co je to nápověda a ovládání, kde mimochodem právě najdete všechny různá tlačítka a tam je vysvětleno, jaký mají funkce ve hře, no ale očividně někteří jsou takhle až jako hloupí asi a nemůžou si toto najít, nebo to asi nemůžou najít, nebo nevím, neznají tuto stránku oficiální Simtu, no tak proto tady točím toto video pro tyto lidi, no a dneska vás naučím, jak třeba rozjet takovýto trolejbus. A doufám, že po tomhletom, po této informačce a po tomhletom videu už nebudu moc třeba vysvětlovat tramvaj nebo autobus. To si jděte na tu stránku a koukněte se na to ovládání do prdele. První věc jako klasicky jiná, stiskem CTRL a Q nastartujeme toto vozidlo. Ano, velmi těžké, že jo, velmi těžké, tyjo. No i když jako stisknu dvě klávesy už může být samozřejmě asi těžší pro někoho očividně, ale CTRL a Q stiskneme a nastartujeme to vozidlo. F2 je tady potom navigace, ale ta v tuhle chvíli nejde, protože máme manipulační jízdu, že jo, a nemáme žádnou linku. Pak na F3 máme náš plný počítač, který vám rozhodně tady asi vysvětlat nebudu, protože to se koukněte na oficiální video od Tomáše, od autora téhle hry, který na svůj kanál na YouTube dělal, jak se ovládá s tímto palubním počítačem. To se koukněte, to je dobře vysvětlený, tečka. Já se tady maximálně tak můžu jako přihlásit, jakkoliv prostě, to je vše, já se to hlásím. Tohle nás v tomto případě nebude zajímat. Nicméně, první co se tady všimneme, že máme přední kolo, je tady ikona, že je červený, no tak samozřejmě, je to samozřejmě zabrzdění, máme tam brzdu jako v tom. No tak samozřejmě klávesou R, si odbrzdíme takto přední kola. Pak už jenom pro rozjet trolejbusu bude stačit Ečkem přepnout místo tady toho NK na Dčko. Já nevím ty originální názvy, ale nějak prostě, to mě nezajímá. Důležitý je, že se to může takto přepínat. A teď nyní můžete vidět, trolejbus se nám v podstatě rozjíždí. Pak jenom klávesu dvojité V si pak připněme zase na ten jakoby neutrál, asi očividně. A pak, když máme klávesu dvojité V ještě jednou, máme zpátečku, což je, že to pípá, ne? To je zpátečka, vidíte, couvá nám to. Pak zase na Ečko takhle přepneme. Tak, rozjezd si vysvětlíme později, ještě předtím si pojďme vysvětlit ty další věci. Pak, když si budeme chtít třeba například otevřít dveře, jo, to je taky jedna z důležitá věcí třeba pro MHD vozidla, umět otevírat dveře, no, asi procesující, ne? No tak k tomu nám tady slouží klávesa M. Tím se nám otevřou všechny zadní dveře, krom ale předních. Pro přední dveře se stiskne klávesa N. To nám otevře přední dveře. Tak. Vidím, že nám to, že to určitě už zvládáte, že si to všechno píšete do deníčku, doufám, že ano, protože víc už takhle vám nikdy vysvětlat nebudu. A kdo se mi na takovýhle věc ještě někdy zeptá, jako asi pošlu do prdele. No a máme teda dveře otevřené. No a, pokud je budeme chtít zavřít, tak samozřejmě stisneme samé tyto klávesy. Ale ještě k těmto, k zavírání dveřím tady samozřejmě na Bčku máme bzučák, který samozřejmě ohlašuje jako nevstupovat, už se zavírají dveře, takže dáme si jakože zvučák a zavřeme dveře. Tak, bajdové dveře se nám, samozřejmě tady zvučák, tady jsou všechny přední dveře a všechny zadní dveře, jo, tady máme všechny ty ikonky, všechno nám to tady krásně se zobrazuje. Tak. Tak jeden z dalších důležitých, ještě dalších věcí je, že mám na L-ku se skrývá rozsvícení světel. Pokud máme N-ku, teda L-ko, máme rozsvícení světel, opět nám to svítí tady jako upozornění. Takže takto si můžeme rozsvítit světla a jsme vystromeni do noci. No a pak ještě na F-ku je serpatu. Ano, na F-ku pak bychom měli mít, tohle to jsou myslím, že mlhovky, ano. To nejsou dálkové světla, ale to jsou mlhové světla, potom kdyby třeba byla, kdybyste si dali mlhu například. Tak. To bychom měli. Pak, co se týče ještě světel, tak máme samozřejmě blinkry. Klávesy jsou Z nebo Y, podle toho je, jako máte klávesici. Sedává levý blinkr. A klávesy jsou X, sedává pravý blinkr. A pokud je stihneme obě dvě najednou,
máme parkovací světla nebo světla nouze, že se něco stalo, třeba nám vypadla elektřina za jízdy a tak jsme se zastavili na vozovce a nemůžeme se rozjet, protože čekáme na obnovu dodávky, že jo. Potom samozřejmě, když budete chtít třeba nějaký kokoty vytroubit na silnici, tak samozřejmě k tomu máme klávesu H. Tím můžeme takto troubit, to bylo se efektivní a můžeme také troubit na šmejdy, kteří nám právě vyjeli třeba do cesty. I přesto, že jsme my byli na hlavní. Pak, co se týče dalších věcí. Například pak máme, pokud nám třeba klesne, pokud máme třeba venku hodně málo stupňů, dneska třeba tady je 17 stupňů, což je ještě docela hodně, to se ještě nevyplatí, ale pokud třeba už máme pod 15 stupňů, nebo i klidně těch 15, 16, tak se rozhodně vyplatí si zapnout přeci topení. No a topení se tady zapíná klávesou U. Vidíme ikonu a opět nám teď tady svítí, teda hučí nám tady topení, to slyšíte. No a za chvíli, no už vidíte, už nám stupňují, tady ve voze nám to stupňuje. Až do 20, po 20 stupních se to automaticky vypne, aby jsme neusmažili všechny, co jsou v našem vozidle. No, a ještě to teda vypnu, aby mě bylo lépe slyšet, protože ta hra, že jo, prostě tejvá se nedá pořádně ani, no skoro vůbec stlumit, nemá žádnou možnost se stlumit, takže prostě jako za to, víš to, takže prostě to je hlasitý jak kráva. No a pak ještě máme další věc a to je ohledně jíždění potom na linkách a takto, a to je na C-čku. Nic to nedělá, no protože nemáme žádnou linku, no že jo, nejezdíme na žádnou zastávku. Nicméně C-čku nám dělá hlášení zastávek, že jo, máme prostě rozhlas, takže můžeme takto hláskovat samozřejmě zastávky jako příští, anebo až dojedeme na určitou zastávku. Pak jedna z dalších věcí ohledně třeba, ohledně jakoby jízdy ještě, nebo tak něco, je potom na T-čku. Na T-čku se skrývá jakoby, ne teda pantograf, ale jsou to prostě sběrače. Máme tady tyto sběrače, jo. Téčko nám spouští sběrače dolů i nahoru. Takže pokud máčnu téčko a vyhodím sběrače, jakože spadne, necháme spadnout dolů, tak samozřejmě mi krašne logicky trolejbus. Nyní jsem schodil elektriku, tudíž máme žádný přívod elektrický, no prostě a jsme bez elektřiny. Jenom tam nám svítí světýlka, můžu se otevírat dveře a tak, protože samozřejmě trolejbusy tyto mají takové menší baterky, které třeba umožňují takto kvůli nějakým problém, prostě jakoby lehký takto světla jako zapínat. Ale elektriku jako do plynu, nebo prostě obecně jako pro jízdu, ne. Na to musíme mít přívod nějakých silných elektrů právě z drátu. No. A nyní opětovým téčkem zase vrátím sběrače zpátky na trolej a můžu si znova nastartovat. Tak. A já si myslím, že už jsme takový ty všechny ještě základní věci už mám pocit, že jsme probrali. A nyní se vrhnu na poslední věc. Tam jsem teda něco nezapomněl, kurva. A nyní se vrhnu na poslední věc a to je jízda. Obecně jako trolejbusová tady jízda. Takže opět, jak už jsem viděl, jo ještě jedna věc. Kdybyste si říkali, čím takto jako přepínám tyto kamery, tak to jsou klávesy. No tak jedničkou normálně nahoře se jako otáčím doleva, dvojku se otáčím doprava, trojka je levé zrcátko, čtyřka je pravé zrcátko. A pětka máme jenom naši kabinu a šestka je potom takto venkový. A pak sedmička nebo taky tap, je lepší dávat ten tap. To jsou potom u trolejbusů jsou tyto. Pohled na sběrače. No, ale nyní už se pojďme rozjet tento trolejbus, takže co se týče projízdu trolejbusu. Je nutné, pokud máte pokročilé nastavení, pokud to máte na lehčí úrovni to nastavení, tak stačí jenom, myslím, že stiskat šipu dopředu a dozadu, jako normálně třeba v jednoduchých hrách. Ale pokud máte pokročilé nastavení, jako třeba já, aby to bylo více realističnější třeba, by se měli pocit více realističnosti, tak musíte jenže podržet kvéčko, což jakoby je něco, jako když podržíte třeba v autě jakoby spojku, třetí pedál prostě. A nyní šipkou dopředu, můžete vidět tady takto vpravo nahoře, nám nabíhá jakoby síla plynu, neboli ten rozjezd. A to už, jak můžete vidět, nás rozjíždí. Takže když to dám úplně na max, tak vidíte, trolejbus se prostě rozjede. A pokud dám šipku dolů, tak to je zase naopak brzda. Třeba až takto, silná. Ještě jednou. A šipka rolu, brzda. A potom, pokud byste se nechtěli rozjíždět takhle rychle, nebo nebrzdit tak silně, tak je dobrý
pokud nabíráte takto plyn, vypnout kvéčko. Při vypnutí kvéčka se vám jen takto zastaví síla plynu a můžete se třeba takto pomalu brzdit, anebo takto pomalu brzdit, aby se neudělali například... tohle. Takovou jako silnou brzdu kvůli třeba cestující, aby si náhodou nestěžovali, no že ano. Musíme jezdit pohodlně, jsme přeci kvalitně MHDčko, aspoň tady v Simplu. No nic. Já teda doufám, že jsem vás pomohl. Nyní vám teda ukážu jenom rychlou jízdu ohledně toho, co dělám. Takže jenom naberu kvěčku i plyn. A rozjedu se. Pak už jenom šipkama doleva a doprava jako prostě jenom zatáčím. Jo, to už to je věc, kterou prostě výhybky. To je prostě logická věc, že tuhle tu vysklu kokotu. Nicméně tady máme doleva rovnou, takže se zatočí sem. Tak. Okej, vole, tady to těch... Že tady se nedá domů. Tak. Jo, vždycky taktika je si potom jenom hodit sběrače tak. No a dámy a pánové, to je asi všechno, co tady vysvětlíš k ovládání ohledně trolejbusu. Takže já se tady zvolím. Zastavím. Tady si vystupím dveře. No a doufám, jestli mě to nepřežívá ten elektrický motor. No a teda dámy a pánové, já doufám, že vám teda tenhle ten tutoriál pro takový spíš blbečky pomohl. Doufám, že vy, kteří jste ohledně k blbečci, už teď blbečci nebudete, že už to budete umět. A taky pro příště si zkuste koukat na nějaký ovládání her. Nebo případně i třeba normálně zkuste vyhledávat na YouTube nějaký tutoriál, jak se rozjíždí, protože je to pak fakt jako dementní, jo, já si upřímně při natáčení tohoto videa si trošku připadám jako dement, že tohle vůbec točím, jako takový primitivní si prostě, víš co, prostě jenom ovládání, že přitom na to můžeš přijít sám, jako jo, neříkám, že to je nějaký úplně extra lehký ovládání, jako samo o sobě řídit nějaký sekto vozidel, hlavně teda trolejbus, obecně jako trolejbus je prostě nejtěžší podle mě tady řídit, protože hlídat si jako troleje, jako sběrače na trolejmi, ještě hlídat ty výhybky a takhle, to je zatraceně těžká věc, hlavně tady na vozovně, jo. Nejlepší je samozřejmě autobus, protože tam si prakticky nehlídáš skoro nic. Jo, u tramvaje se musíš dělat výhybky v kolejnici, ale jinak jako u autobusu si nehlídáš žádné výhybky prakticky. No a to je teda všechno, já teda doufám, že vám toto pomohlo, že teda lajkuji komentář pro třeba pro další Simd videjka. No a já jsem Šumace zložil, že jsem jako Šumace a tedy čus. Uvidíme se příště. Čau! We'll be right back.